jsem tady přišel, aby se pokusil zachránit Zlín. To se nám podařilo, tak samozřejmě je to úspěch nejenom můj, ale je to úspěch hlavně celého týmu a celého klubu, takže z mého pohledu to byla práce všech lidí, kteří v tom klubu pracovali a kteří pro to udělali teďka maximum, aspoň co jsem přišel já. A samozřejmě jsem rád, že se nám to podařilo a že příští rok se bude zase ve Zlíně hrát liga. To je vše. Jako jsem rád, že jsme zachránili samozřejmě pro Zlín fotbalovou ligu a doufám, že to nebudou příštím roce takový nervy jak letos, což samozřejmě víte sami, že už jsme byli v situaci, kdy asi nám nikdo ani nevěřil, že se můžeme zachránit a nám se to podařilo a o to víc si to vážím, protože se semknul celý klub a pak se to vlastně v závěru vyplatilo, ať už v té závěrečné skupině, kde jsme uhráli hodně bodů, tak i teďka v té baráži, kdy jsme vlastně zvládli ten dvojzápas s Vyškovem. Tak ono samozřejmě měli jsme výhodu, že jsme měli vlastně gól na vrch. Samozřejmě, že to se hraje líp, jsem rád, že jsme ten výsledek doma uhráli, protože víte sami, že ve Zlíně měl Vyškov možná víc, nebo určitě víc šancí než dneska. Dneska vlastně ani se do žádné pořádné golové příležitosti nedostali. Takže samozřejmě, že to pro nás byla výhoda, že jsme doma vyhráli 1-0, i když souhlasím, že v situaci, že jsme to klidně ten zápas mohli dopadnout úplně jinak. A dneska jsme si to podle mě uhráli podle mého názoru až obrovsky zkušeně, což jsem rád, že se ukázalo, že i tady jsou hráči, kteří, když potřebují hrát výsledek, který potřebují, tak to dokážou zvládnout. Tak budou. Já si myslím, že po nějaké době začali věřit tomu, že se můžeme zachránit. Jako když jsem přišel do Zlína, tak možná tomu věřilo 10% lidí v klubu a ve městě. A postupnýma krokama se nám podařilo, že tomu najednou závěru už věřili všichni. Takže to si myslím, že bylo možná to nejdůležitější přesvědčit všechny ty lidi kolem a možná i fanoušky, protože teďka vlastně nám pomohli i fanoušci, protože přišli ve velkém počtu a jak doma, tak dneska nám prostě pomáhali. Tak jsme vlastně přesvědčili, že nám to není jedno a že chceme prostě ve Zlíně hrát příští rok zase ligu s těma nejlepšíma mužstvama z Česka a to se nám podařilo a myslím si, že i ta kvalita šla každým zápasem nebo každým měsícem výš a výš, což je samozřejmě dobře. Tak zatím jsem se s nikým nebavil, že bych šel někam jinam, takže já osobně říkám, že jsem se zatím s nikým nebavil, že bych měl odejít. Na rovinu, že já jsem zatím s nikým nemluvil o tom, komu se bude prodlužovat smlouva a jestli vůbec jako někteří hráči přijdou. Takže to jsou věci, které možná budeme probírat zítra, protože jsme mluveni, že se zítra sejdeme a možná některé věci naťukneme. Samozřejmě já nebudu tvrdit, že všichni hráči zůstanou. Na druhou stranu určitě budu chtít, aby někteří hráči tu smlouvu prodloužili, ale taky budu chtít, aby se ten kádr nějakým způsobem doplnil. Takže uvidím, jaké budou možnosti. Přiznám se vám, že jsme to ještě vůbec neřešili, takže to je spíš věc. Možná, že jsme asi čekali na to, nebo všichni, já i vedení klubu čekalo na to, jak to dopadne a podle toho se to možná teprve teďka spustí. Ale samozřejmě, pokud to bude o doplnění kádru, tak bych byl rád, aby to byli hráči, o kterých víme něco, a ne, že přijdou hráči, o kterých vůbec nic nevíme. Takže z toho pohledu si myslím, že by ta komunikace mezi námi všemi měla být otevřená a jasně daná. Tak to asi trošku ano. Víte co, já jsem si, jako to bude hloupost, ale vy to dobře rozepíšete, jak vás znám. A já jsem si vzpomněl na první příchod do Plzně, jo, kdy Plzeň, tuším, byla taky někde ke konci tabulky a my jsme na podzim, tuším, posledních 5 nebo 6 kol, když jsem tam přišel, uhráli nějaký body, kteří nás dostali do středu, takže možná i to byl takový ten začátek, kdy se potom Plzeň odrazila k tomu, že už byla někde jinde. Já nechci srovnovat teďka Zlín s Plzní. Bože chraň, to bych si nedovolil, ale na druhou stranu asi v tu dobu, když jsem přicházel poprvé do Plzně, tak bylo ve podobné situaci jako Zlín. Tak, ale taky jako v té první části v Plzni jsme začínali budovat to mužstvo na základě toho, že jsme potřebovali uhrát výsledky a ty výsledky neuhrajete jenom ofenzivou. Pokud nemáte teda tu ofenzivu tak silnou, že každého převálcujete. Pak se to už stalo, nebo pak se to dělo, že už jste válcoval, že jste tu výhodu ofenzivě měli, ale v té první části taky jsme uhrávali ty výsledky 1-0, 2-0 nebo prostě 2-1 a ty výsledky potom rozhodovaly o tom, že se potom dál to mužstvo mohlo dál budovat. Takže já si myslím, že to jsou vždycky postupné kroky. Já ho fakt řadím hodně vysoko. Jako, jo? Protože, říkám, přišel jsem do situace, která nebyla vůbec jednoduchá. Pak ještě, když jsme vlastně potom hráli proti těm těžkým soupeřům a nezískali body, tak jsme se propadali, tuším, že jsme dokonce byli jednu chvíli i poslední, není to úplně 100%, ale myslím si, že jsme byli, takže... No, vidíte to, vy to vítali jak já. Ale věřil jsem tomu prostě, že jsme to schopni dokázat a myslím si, že toto je takový ten impuls i pro příští sezonu. Že ti hráči a funkcionáři všichni nebo i fanoušci by se měli přesvědčit o tom, že to jde.
Já nebudu tvrdit, a zase se opakuju, že můžeme konkurovat dneska na Slávy, Spartě nebo Plzni, to asi těžko. A na druhou stranu si nemyslím, že bychom měli bojovat o sestup, ale mohli bychom být třeba v té klidné střední části tabulky. Chci jenom přesvědčit všechny, že to ještě umím. Už jsem toho dlouho nedělal, ani nebyla nálada na to, aby někde takový kotou dělal. Dneska jsem tu náladu měl, tak jsem ukázal, že ještě, i když jsem starý teda, že ještě některé věci umím. Já si dělám teďka prdel, jako neberte mě vážně. Jo, jako to bych řekl.